Teď. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já bych vás chtěl uvítat u nového dílu, u druhého vlogu z kontra. Jsem se zakonul. Čus. A s Romanem za kamerou. Už zase. Čus. Jako včera. Takže můžeme si vidět. A je s trochu lepší grafika. Takže už začali stavět tu lavici. Jste to ještě neuvidíte. Uvidíte, no jo, už je tam. V živém přenosu. Stočení. Zítra? Jo, zítra už bylo asi točit. Zítra už se bude asi točit, takže zítra už bychom mohli nahrát lavici, jak na ně jdeme. Takže to bude. Petře, vem si to na chvíli. Takže Roman? No je. Ale Roman. No, vem si to. Ten v těch zelených kraťasích. To je teda hlavní, který to točí. No, vem si to. Proč já? Mě už to nebaví. Hej Jakube, pojď točit, ty jsi včera netočil. Tak, kratě si filmat a hlavně točí lavici s hostem. Otcem, ale ten má ještě jiné atrakce, takže se jdeme. Ale podívat, co se stalo včera. Chtěli bolotkové? Proč? Já točil včera. Oh my god. No, typek. No. Takže, jdeme se podívat teď doleva. A jo, jo, jo. Konečně nám postavili modlář. No to je epické. Jsem si vždycky přál. No to je včera, že na pas vybrovat jsem měl. Takže kolotoč stojí na stejném místě, ale stěhovali ho, to to víme. Takže růžové autíčko, to tu nebylo. Jo. Jo. To tu nebylo, hustě. Tak to chci, na tom chci jet. Hele, oslík. No má si nepojedem. To je jedno. Chtěl bych tam. Kohou dole. Lachtan. Ten Lachtan. Ten Lachtan, ten je dobrý. No. No. Na to? Na žirafu. O, žluté auto. Buchnul jsem tě. No, mrzím. Zim. A, to jsem měl. Kundo, dlužím ti dvě a tobě taky. Žluté. Já jsem říkal, co jsi že tak. Jo, koule. Na tím jsem byl minulý rok, au. Já tam půjdu kvůli Niko. Ale nemůžete být dva v jedné kouli. No. Ne, dvě jsou dvě jen ty koule. Tři. To byste si zabili. No, to byste buď nejeli. Ne, to bychom ne, se tam, tam ne, tam by bylo málo vzduchu. No to taky. Co mají dneska za zmrzlinku dobrou, že bych si ji došel dát omelou novou a citronovou. Tak to si dneska dám. Tak sem zajdem ještě po obědě. Nebudem furt pařit GTAčku, kde jsme na serveru dokončili celou mapu. Když tak to dám na Facebook. No, na moje videa, takže tam se určitě podívejte. Facebook o vláček. Moje slabina. Já, moje taky. Na to je tak krásný. Co víš, já chci na vláček, ten je nejlepší. Ne, já chci bude ten houka. Hele, já chci buráka. Já chci buráka tady. Chceš burák, vole. Jo, pojedeme na burákové, vole. Takže asi horská dráha tu nebude. Takže... A byl někdo mele, nějaký ovna. A ten debil mě pěkně nasral, ten fousatý, ale to je jedno. Mě se svezu na žirafě. Vy ten je dobrý, on to myslel, ale je zrádný. Já vím, ale jako... Já jsem si to určitě myslel. Jako do videa ten bezprosťák, vole. No nic. Takže se tady je asi střelnice. S karaváčem. No, to je jasné. Takže půjdeme teď tady. Kurva, oni to... Tak se ještě půjdeme, tudy půjdeme zpátky, ne jako včera. Tudy půjdeme zpátky, uvidíme, jestli je nějaký pokrok. No, nevadí, když bude trochu další. Se to tam dává chviličku. A to je jasné. Se to tam dávalo dvě minuty. Tohle nesestříhání. Doufám, že to bude teda lepší kvalita. Jo, vidíte nový kostel, nová omítá kostela.
Ale ona je fakt nová. Oni dělali, no ale tak si koukněte tady z té strany. No vy to asi nevidíte. A z té strany je to značku muděný jako prase. O, díčo. Další asi střelnice. Kde? Fajn, jdem se podívat. Jo, už ho vidím. Nijen. Nej střelnice. Počkej, pojď. O, autodrom už je postaven asi teda. Nevím, co to je tady, co budou dělat asi na pole. Piškot! Piškot! Dívejte si na piškota. Kde je piškot? Kde je Roman? Viděl jsi ho? Piškota? A centráč už je postavený. Takhle je úplně centráč. Co to je? Jo. Mami, to už je centráč. Centrifuga už je postavená, což je naprosto. Centrifuga už teda je postavená, což je naprosto. Jo, jo. Mě už mají i labutě, ty kráso. Jsou machříci celkem. Jdete? A proč? Hard? Holy shit. Drž hubu. Jo, víc. Proto jsem vzal tenhle, bude lepší. No jasný. Dělej, pojď to přejdem. Nedělám ti reklamu. Já vím. Tak tu dělej reklamu mýho kola. Jo to jo. Hartinka. Ne, prostě musíš natočit, hej. Ty musíš, takže jednou jsme jeli tamhle s kámošem, jo, a on začal zdrhat k mamince. A maminka ho odvedla domů do postýlky pro děti. Dělej, ještě před minutou jsem si jela nedělal. Dobrý, když jsi chtěl tam městíčky. Ty vole, že jo, včerejší dělali. No, jako, jako byl... To dělali autodrom a že si díky bohu, že jsi vzal svůj mobil, to je kvalita, ten bodovkovo, ty vole, 144. Čum tohle točí takhle, to natočí dobře. Kolik? 8? Tak a teprve... Kam jdete? Do prdele! V tom vlogu, jak jel... Mě patří nejlepší Petr. Na tu růžovou žirafiku, žirafiku, něco řekne, to musíš poslechnout. Co? Řek to, řek. No, to by, na to bys si chtěl jít, viď? No jo. A on... No já jsem si to hned myslel. Ne, on si myslel, že by si tam znažil. Ty vole, Borha, ty jsi postřihal. Neříkej! Okej, já na tom sledu. Vole, já to úplně dohodl. Takhle se měl, vole, půl centimetru. Ty jsi to najde okolo. Já vím, proto si jdu dám. Já si dám. Obě dvě. Já si ho jdu pro prachy. Já si taky koupím v Mirsku. Zajdem teď k nám. Jo, jenom pro prachy. Zajdeme, vy zajdete k vám, já zajdu k nám a vezmeme si prachy. Kolik stojí velká 20? 20. Jo. Dva, ty jsi měl angínu, jo. Jo, bacha, jo, můžete ode mě chytnout střevní chřipku. Třeba. Brácha měl střevní chřipku, byl a já jsem se omylem napil jeho pití. Víš to jako, on, vole, má zapojenou lavici a má ji přidělanou k zemi a on odjíždí s tím kamionem. Myslím, mu to čadilo, vole.
No co Petře, řekni něco. Mávo. Já nevím, co bych měl říct. No já vím si to. Kurva, já teď točím celou dobu. Já jsem se nezdravím. A viděli jsme piškota. Natočil jsem piškota, tohle. Jo, no, piškujte. A už odjíždí, vidíte? Odjíždí. Pojďte. Takový čau. Vemte si to. Hele, ochu, to bude Renault, vole. Ta úplně ta největší sráč se může vejít, vole. Krohovu. To uvidíme. Tak to nevoní. To je Linz, vole. To je německá sračina. Ukáž si tam život na hlasu. Vůbec se to změnil. A až na to, že jsi na 10. Já bych si dal ledovou kapsu. Já si myslím, že to je Liaska. Já taky. Ludvík to bude vědět. Petře, kdy to chcete ukončit? Doma to ukončí. Tak já jdu. Jo. A kde se sejdem? No, ty zmrzliny. Za jak dlouho? Já s tebou nejdu ven, já ti nebudu dělat ženu reklamu. Ne, tak my jsme tam tak do 5 minut. Mám to, 23 videí. Co, a jak to nevydáváš, ty kokos? Jak já to nazdár? Jak já to vydávám? Jednoduše to renderuju. Víš, jaká je zmrzlina dneska? Citronová, melounová. Že jo? Já si dám jenom melounovou. Já si dám obě dvě. Já taky. Měla chuť na citronovou. Musíš to rendrovat. Jenže mě... Víš, kolik mi to udělá z 50 giga 11. Natáčíte ještě? Jen já si měla dám rendrovat a ono tam je furt 0%. Nevím, co to je. Tak dáváš na to silnej kom? Ne, prostě tam 0%. Tak to, tak to nech třeba dvě, jo. Já nevím proč. Tak to nech třeba 2 hodiny a bude tam třeba 1%. Jako když si ty tam to vydává. To je na piču. Jít do piči, vole pičo. Hele, ne, tak piško. To skončíme. Piško. Tam není piško, ty nebyle. Ale piško ty zmrzliny je prostě zapěkný. Jo, tak jo. Čau. Takže se s váma loučím. Ale tak jo. A mějte se vám, Fárově.